tehdejším paneláku vlastně jsem prožil svoje dětství. Dnes už to tady takhle nevypadá, ale za mých starých časů v dětství tady bývalo vlastně pískový hřiště. A já jsem na něm jako dítě strávil pochopitelně spoustu hodin skrz hraní fotbalu. Dokonce si vzpomínám, že jsem tady hrával fotbal, i když zrovna ještě nikdo nešel. Takže na to mám velký vzpomínky. Vzal jsem si prostě fotbalový míč, kopal jsem tady na bránu. Bylo mi jedno, že třeba pršelo. Hrál jsem tady za deště, v zimě, za bouřky. Prostě láska fotbalu byla daleko silnější než nějaký blesk deště. A když jsem třeba nehrál fotbal, vzal jsem si hokejku, tenisák a představoval jsem si, že dveře je hokejová branka a střílel jsem na ní. Do dneška se vlastně docela divím, že jsem nikdy ty dveře nevyskl, protože vlastně tenkrát tady nebyly dolety, vlastně byly starý ještě skleněný, takže byly odťukaný od tenisáku, ode mě sousedka nadávala, že to tady rozbiju. Ku podivu se mi to nikdy nepodařilo rozbít, naštěstí. Dětství nebyla vždycky jenom samá sranda. Po mý pravici vidíte místo, ono dneska už to tolik nevypadá, ale když si tady byl takový kopec, který se dal sjíždět. My děcka jsme tomu vlastně přezdívali smrťák. A je to trochu ironicky, protože jednou jsem tady sjížděl na bobek, jel jsem plnou rychlostí a borec tady vlastně vyjel autem. Ano, a prostě co vám budu povídat, sjel jsem sem a bylo to v rozmezí sekundy a půl a sestřelil by mě, jo. Takže v tomhle se váže docela jakoby nebezpečná historka z mého dětství, že mě vlastně tady málem srazilo auto. Po mý levici vidíte vlastně skálu, ono tam teda není vidět tolik jakoby za tu první skálu, ale když jsem byl malej, tak jsem vlastně z té skály málem spadl, no. Tak jako, není to výška, kde byste se asi zabili, ale příjemný pád by to nebyl, no. Takže asi tak. A tady pro změnu rybník vidíte, v zimě jsem tady jako malej zachránil kamaráda, který tady vlastně málem spadl pod led, takže jsem ho vlastně zachránil před tím, aby spadl pod led a vlastně by umřel, takže to mě váže asi nejvíc právě tahle ta chvíle. A když jsme se teda bavili o tom hřišti, jak jsem tady hrával, tak jsem tady hrával i za bouřky a vlastně, když jsem byl malej, tak tady do mě málem uhodil blesk, jo, takže jsem to tady málem slízl i s bleskem, ale naštěstí to dobře dopadlo, no. Pavle, kde se momentálně nacházíme? Po mý levici vlastně vidíte základní školu, kam jsem chodil 9 let. Zažil jsem tady vlastně první platonické lásky, ale také šikanu, bohužel. Ale celkově vzpomínám na základní školu jako na krásný prožitý dětství. O tomhle rybníku jsme se nezmiňovali o příběhu, kde jsem kamaráda zachránil, aby neskončil pod ledem. Ale je třeba připomenout, že vlastní blbostí jsem tady pod ledem skončil v těch místech i málem já, jo, svojí blbostí. Takže je třeba zmínit, že jsem tady nebyl jenom v roli zachránce, ale taky v roli toho pitomce, co si tady prostě riskoval a málem skončil pod ledem. Pavle, tenhle přechod pro tebe taky něco znamená? Když jsem byl ještě dítě a chodil jsem sem na základní školu, tak mě tady vlastně u tohle přechodu málem srazilo auto. To jako, že si nedával pozor? Spíš jsem byl zvrklý dítě, no. Zatímáme tomu takhle. A jak na základní školu vzpomínáš? Ale jako kdybych to měl vzít úplně všechno dohromady, tak v konečním důsledku vzpomínám na základní školu rád. Jelikož je dnes začátek nového roku, točíme někdy kolem 5. ledna, tak bych vlastně divákům chtěl popřát, co zlídnou tady ten dokument, i šťastný nový rok, ať rok 2023 prožijete v rodinným pohodě, nový lásky, štěstí, zdraví, ať se vám prostě vyplní tady ten nový rok ze vším všude. Tak nyní se nacházíme tady v Telči na náměstí. Máš na to tady nějakou vzpomínku? Jak jistě vidíte, Telčské náměstí je fakt krásný, je to renesance. Ostatně já jsem Telčské náměstí několikrát rád využil k natáčení své vlastní tvorby. Využili jsme ho třeba ve filmu Pavel Dorotka, Láska i zrada. Pokud bych ale mohl doporučit náměstí Telčské, tak určitě v letním období během folklorního léta, kde vlastně to tady žije prostě. Spousta dětí zlíží
ke svému otci. Já jako dítě jsem ke svému otci taky pochopitelně vzlížel, nebo já teda k němu vzlížím pořád. Ale my se věnujeme mému dětství a mýho otce jsem nejvíc obdivoval jako fotbalistu, když chytával tady ten zdejší fotbalový klub SK Telč. Takže jsem vlastně 5 let hrával za zdejší mužstvo, ať už jako brankář, nebo záložník, nebo útočník. Hrál jsem za zdejší tým SK Telč, vlastně v přípravce a později i v mladších žákách. Během těchto 5 let vlastně jsem zažil v Telči ledacos tady v fotbale. Ponížení, uznání, úspěchy, neúspěchy, prohry, vítězství. Bylo to kolikrát jako na houpačce, ale já prostě vzpomínám na fotbal v dětských letech ze srdce na správném místě. Určitě mám na to i hezký vzpomínky. Samozřejmě, jak říkám, byly tam i ty neúspěchy, prohry, ale těma se člověk učí, takže celkově jsem rád, že jsem takovou zkušenost zažil. Tak, teď tady máme Telčský zámek. Máš na ní nějakou vzpomínku? Ostatně Telčský zámek je asi to nejznámější místo vůbec, co Telč může nabídnout. Já osobně jsem na Telčském zámku několikrát byl, točil jsem tady vlastně seriál Borgia, německý film Luther, což byl dokumentární film a zároveň i film Bůh s námi. Jako na základce jsme tady měli vítání, jakoby, když jsem nastupoval do první třídy. A můj otec tady vlastně teďka dělá na zámku, vypomáhá tady s údržbou a tohle. Takže Telčskému zámku mám ostatně hodně kladný vztah. Jsme teď u zámeckého parku v Telči. Ty tady na tento park máš taky jistou vzpomínku, že? Telčský park osobně jsem několikrát využil pro natáčení svých příběhů. A vlastně v tomhle parku jsem poprvé jakoby zbalil svoji současnou přítelkyni Luci Hoff, řeknu jenom, nebudu říkat její celý jméno. Tady jsem ji vlastně zbalil v podstatě, když to řeknu takhle. Vidíte koleje? A když byste se podívali trochu dál, tak před už zhruba 12-13 lety, teď nevím přesně, jsem tady vlastně na těch kolejích zachránil lidský život. Holka se tam zachytila na kolejišti botou a bylo to fakt těsný. A pokud chcete, tak se sice už budu opakovat opět v knize Pavel Dortkale z Vysočiny, se o tom víc dozvíte. Po mý levici je molo. Tomuhle se váže příběh hlavně, že v tady těch místech, i když to teda přesně nebylo na molu, bylo to tady na levice, jsem zbalil vlastně Kláru. V době, kdy jsem ještě chodil s Renatou a vlastně, pokud jste viděli film Pavel Dortka Láska i zrada, tak hlavní postavu mojí bejvalky Kláry stvárnila vlastně moje současná přítelkyně Lucie. Tak vlastně tady můžete vidět vlastně začátek toho příběhu, podle kterého jsem vlastně natočil film Pavel Dortka Láska i zrada. Pokud se budeme bavit o mole, tak na tohle místo spojím taky docela s láskou, protože jsem si třeba otevřel pivko, koukal takhle jenom na kostel, na rybník, celkově kolem sebe a bylo to spíš, jakoby, jak bych to popsal, takový to vyčištění hlavy. Prostě člověk si sem šel, třeba měl jsem dlouhý den, večír jsem se sem sedl, otevřel se pivko, dal si cigárko, koukal jen tak na hvězdy nebo tohleto. Prostě jenom takový to klidný vyčištění hlavy. A tohle místo má pro tebe jakou symboliku? Tak pokud jste zrovna pocházíte z Telče, tak jistě víte, že tady vlastně na tady místech byl bývalý hokejový stadion. Já jsem sem dříve chodili na hokej a váže se sem i takový příběh, že mě tady vlastně potrhal málem pes. A jakému klubu ty vůbec fandíš? Jako hokejovýmu? Ano. Spartě. Tak tady máme známou telskou diskotéku. A ty se vůči tvojí osobě váže, co? Ale tak jako samozřejmě v dospívání jsem sem chodil popíjet, balit holky, ale Max má pro mě zvláštní vztah, protože jsem tady vlastně poznal Pavla Šebestovýho, který hodně ovlivnil moji hereckou dráhu, celkově okolo tvorby. Takže Max, když bych měl brát nejsilnější okamžik Maxu, tak je to asi proto, že jsem tady vlastně poznal hopíka Pavla Šebestu. Pavle, máš tady v Mexu nějakou vzpomínku třeba na nějakou dobrou oslavu? Nebo třeba na svoji první opěčku? Hele, tak jako první tady, kalby. Já jsem tady prožil v Silvestru 2010,
9, 10, to bylo nějak. 2010, jo. Takže na to si hodně vzpomínám. Ale jak říkám, nejvíc okolo Maxu je prostě spojení s Pavlem Šebestou. Je tohle místo mělo vliv na tvojí tvorbu, je to tak? Samozřejmě. Tady jsme natočili vlastně snímek, který režíroval pan Šebesta, snímek Jsem to já. Diváci si určitě vybaví, jak hraje učitele převlečenýho za ženu. Zároveň se tady natočil svůj film Tenebris. Samozřejmě netočilo se úplně všechno, jenom nějaký záběry, aby to. A taky části seriálu Historky ze života, Pavla Dorotka Historky ze života. Takže tady ten dům určitě taky v mém srdci hraje menší roli. Po mé pravici je židovský hřbitov, ten taky určitě znáte, dělají se tady i výstavy. A mě sem vážu hned dvě věci, na které si rád vzpomínám. Za prvý, jednou jsme byli na nějakém mejdanu, já jsem usnul, a pak jsem se probral tady. A za druhý jsem tady zažil i duchařskou historku v létě roku 2014, kterou se můžete o ní také více dozvědět v knize Pavla Dorotka Les Vysočiny. Ve své knize Pavla Dorotka Les Vysočiny je povídka, která se týká skrz UFO. A ten příběh, neříkám, že to bylo UFO automaticky, abyste to, tak ten příběh se vlastně odehrál v tady těch místech v roce 2006. Pokud chcete o tom vědět víc, určitě si zakupte knížku Pavel Dorotka Les Vysočiny a dozvíte se o tom víc. Já to jenom zmiňuji, protože jsme měli cestu kolem a mně se to líbí v tomhle dokumentu. Takže pokud o tom chcete vědět víc, kupte si knihu. Pavle, zastavili jsme se u této pouště a já se zeptám proč? Tady na tomhle místě, ačkoliv to už dneska nevypadá, stála hospoda Růžek. Je to hospoda nebo restaurace, chceme-li. Stála tady několik desetiletí. A pokud někdo viděl pátý díl historiek, tak určitě viděl, jak chlápek se snažil okrást druhýho a pak na mě vytáhl zbraň. Tak to všechno se odehrálo na tadyto místě tenkrát v té restauraci na výšku. Bylo to koncem roku 2011. A proč ta restaurace skončila? Jo, to kdybych viděl. Vlastně teď dostat, jo. No, za prvý ta restaurace už byla v takovém stavu, že no, řekněme, že už byla taková polo rozpadla, nechci tady nikoho urazit, ale no nebyla už ve stavu, kdyby mohla fungovat. No. Aspoň teda myslím si, že kvůli tomu to bylo. Takže asi tak, ale mě tady váže hlavně ten příběh s tou pistolí, co mě měřuje na hlavu. Stalo se to tady na tomhle místě. Posunuli jsme se o kousek dál a co nám zase řekneš? Já nebudu přímo ukazovat tam, ale pokud jste viděli čtvrtý díl historek, kde mě chlápek chtěl podříznout pod krkem nožem. Určitě jste to viděli, jak mě upeňuje, že jsem ho okrad, což jsem ho samozřejmě neokrad. A on tam pak na mě ukáže, vytáhne nůž a chce mě seknout pod nožem. Tak. Stalo se to v těchto těch místech. Bylo to v roce 2015, v červenci, teď už si nespomenu přesně na datum, myslím, že v historkách je přesný datum dokonce. A stalo se to na tomhle místě. Tady mě jeden člověk málem odkreagoval, dostal mě na onen svět, řekněme to takhle. Takže asi tak, co jsem chtěl zmínit. Pavle, ve svých historkách se zmíníš hodně o tom, že tě spousta lidí chtělo jakoby odkraglovat, jak ty říkáš. Naskytl se v tvém životě třeba někdo, koho ty bys si chtěl odkraglovat? Já jsem nenávistný člověk, nejsem nenávistný člověk, takže ne, já bych si tě nikdo nechtěl odkraglovat. Určitě ne. Možná po vašem vestuáč. Ne, dělal si srandu. Niko, já jsem člověk, který se snaží držet, jakoby každý člověk si zaslouží šanci. Po mé levé straně vidíte vlastně Sokolovnu. Rodáci starčí určitě ví, o čem mluví. Na tomhle místě jsem zažil spoustu taky věcí. Například jsem tu byl vlastně poprvé za herce. Po mé pravici vidíte hospodu Egypt. Zde jsem taky strávil velkou část dospívání svého života. Můžu doporučit dobré jídlo, dobré pití, ale taky jsem tu měl jeden průšvih, kvůli kterému pro mě museli přijet policajti, když teda je pravda, že jsem tom tenkrát byl nevinně. Ale to se dočtete třeba právě zase knize Pavel Dorotka Les Vysočiny, takže doporučuji koupit knihu, abyste znali celý příběh tohoto, co vám teď vlastně vyprávím. Zde vedla cesta, nebo ona teda ještě vede, ale už tam není průchodná, ale je třeba říct, že když jsem byl malej, tak
kamarád se tady těžce zranil na kole a já jsem mu musel pomáhat domů, protože by vlastně domů vůbec nedošel. Bylo nám zhruba asi 9-10 let možná, no tak nějak 9-10 let. Jezdil, machroval, jezdil, řídítka nedržel, jel na kole z kopce a tady tamhle v koutě se vyflákal docela hustně. Zranil se tam tehdy koleno a já jsem mu vlastně musel pomáhat domů, protože by ani domů nedošel. Tak, a teď nám řekneš moment, o kterém jsme už hodně slyšeli. Takže asi jste slyšeli příběh, jak jsem se v 7 letech malem utopil. To už bylo zmíněno v dokumentu. Je to zmíněno v knize vlastně. Takže v tomhle rybníku, když mi bylo 7 let, jsem se vlastně malem utopil, když jsem spadl z lehátka. Neuměl jsem tenkrát ještě plavat, ale nějakým zázrakem jsem se vlastně dostal na hladinu a zachránil jsem se. Ale je to často zmiňovaný moment, tak jsem ho chtěl vlastně zmínit v tomhle dokumentu. A jak se to vlastně stalo? Ale byl jsem mladý, bylo mi 7 let po základní škole první třídě a já jsem vlastně spadl z lehátka a neměl jsem žádný ty ochranní kruhy a teď jsem spadl pod to. Vlastně tenkrát, jak jsem spadl, tak z toho šoku jsem na chvíli i pod tou vodou ztratil paměť, ale nějaký zázrakem jsem se dostal zpátky na to lehátko a zachránil jsem se a můžu vám tady vlastně vyprávět ten příběh. A tohle místo tady v zákoutí Telče, co pro tebe znamená? Sice na tu chatku teď nevidíme vyloženě, protože až tamhle za rohem, ale s kamarádem jsme sem chodívali často jako vládní popíjet na chatku, co měl tady pro jeho babička, tady měla chatku a váže se tomu vzpomínka, že on vlastně v opilosti malém tuhle chatku podpálil, takže já jsem mu vlastně tenkrát zabránil, aby tady udělal požár a tu chatku podpálil, takže taková jenom chybná scénka. A co přesně prováděl ten tvůj kamoš? No byl schlastaný jak juha, když to řeknu takhle na férovku, usnul a vyletělo poleno a mířilo tam, no prostě nechybělo moc, kdybych to tam tenkrát nezalil limonádu, co jsme tam měli navíc, jako jo, mezi těma pivama, tak by to bývalo možná chytlo a možná by schořila i celá chatka, takhle jsem tomu naštěstí tenkrát zabránil a chatka neschořila, my jsme to ve zdraví přežili v druhým den do kocoviny, ale jinak to bylo naštěstí v pohodě. Na tomhle místě, kde teď vlastně vidíte stavbu, nebo chystání na stavbu, tak vlastně v roce 2014 mám na to vzpomínky. Moje tehdejší přítelkyně tady dělala lukostřelbu, já jsem jí vlastně s brigádou tehdy pomáhal a vlastně díky tomu jsem se tady tenkrát naučil lukostřelbu. Tak je to taková jenom malá odchylka od našeho příběhu, že jsem se tady vlastně v roce 2014 naučil lukostřelbu a celkově mám na to hezký vzpomínky, na to léto. Na restauraci Čeng, tam jsme chodili především dolů, není to tady nahoře, ale dole, taky rád vzpomínám, byla tam spousta strandy. Celkově to dospívání je s tím moje jakoby hodně zpětný. A například se mi tady povedlo za jeden večer zbavit 3 buchty, ale myslím si, že to diváka asi to i nezajímá. Ale rozhodně Čeng jako restaurace nebo spíš hospoda dole, protože tam chodil po skvělých dolů, pro mě znamená hodně skrz to dospívání, takže jsem to chtěl jakoby zmínit v tomhle dokumentu. A to je asi všechno, co bych tomuhle jakoby přímo zmínil. Teď se podívejte. Máme tady věšáky, jeden, druhý a za sebou tady kolega kamerama má třetí. A ačkoliv se to zdá skoro nemožný, tak právě díky tady těm věšákům jsem vlastně vynalezl kdysi nový sport, neoficiální samozřejmě, jako dítě. Jak se ten sport jmenoval, to si můžete dočíst knize. Každopádně určitě já to mám taky vzpomínky, že ta dětská fantazie byla velká, takže jsem tady vlastně vynalezl nový amatérský sport, který nás docela dost bavil. Takže jako taky hezká vzpomínka na dětství. Umělej trávník, k tomu mám taky spojení, protože na umělém trávníku, ono to teda ještě nebylo, v té době tady vlastně bylo normální klasické hřiště, nebyl tam ještě umělý trávník, ale váže se k tomu taky, že vlastně na tomhle místě jsem vymyslel taky jakoby neoficiální sport. A na téhle silnici tam z toho úhlu kvůli vlastní blbosti mě málem kdysi taky srazilo auto, ale tím už bych dnešní dramatické situace v dokumentu ukončil, protože jich je fakt hodně a kdybych tady měl popisovat každou dramatickou situaci, kterou jsem v dětství vlastně prožil, tak bychom tady byli ještě možná za týden, takže poslední dramatická situace v tomhle dokumentu, tam mě málem srazilo auto.
Jelikož se tenhle dokument netýká jenom mě, ale také Telče, tak je třeba si Telč představit trochu blíž. Město Telč bylo uvedeno na seznam UNESCO v roce 1992. Čím se stalo teprve třetím městem v České republice, který se dostal od téhleté pocty po Praze a Českým Krumlově. Město Telč můžete znát z různých pohádek. Točilo se tady třeba Až přijde kocour, Miroslav Šimůnek, herec, tady zabil draka v pohádce Z pekla štěstí. Točila se tady Pyšná princezna. Támhle máte U orla, tam se točilo hodně část, herci tam bydleli ve filmu Jak se budí princezny. Nebo třeba tady točil i slavný německý herec Klaus Kinski film Vojcek. A našli bychom ještě spoustu dalších filmů, které se tady točily. Zdejší náměstí Telčský žije především během folkového léta. Ale málo kdo ví, že před několika lety zdejší náměstí navštívil i herec Adrian Brody, známý hollywoodský herec, který dostal dokonce Oscara za hlavní roli ve filmu Pianista. Bylo to dokonce, myslím, zmíněno krátkým článku v Telčských listech. Tak to je taková menší zajímavost, že zdejší město navštívili i hollywoodští herci, který získali Oscara. A tak se pomalu dostáváme k závěru tohoto díla. Díla, které se vlastně už blíží ke svému závěru. Závěrem bych řekl, že samozřejmě nemohly být vybrány všechny moje vzpomínky na dětství v Telči nebo dramatické situace, protože jich bylo vážně hodně. Ostatně, pokud byste chtěli vědět víc o podobně o mém životě, stačí mi napsat a požádat mě o zakoupení knihy Pavel Dorotkale z Vysočiny a dozvíte se o mě ještě daleko víc. Město Telče se si rád všimnout, je známý svojí architekturou, renesancí. Už jsme tady zmiňovali ty pohádky a celkově folkový léto. Telč má hodně co nabídnout jako město. A pro mě Telč jako město hodně znamená. Město Telč mi dalo hodně jako město samotný. Připravilo mě na život a nastavilo mi i hodně životních zkoušek. A tak závěrem tohoto dokumentu ještě jednou šťastný nový rok. Ať rok 2023 prožijete krásně, s rodinou, s přáteli, se svýma láskama, hlavně ve zdraví. Ať se vám prostě daří.